Buďte také opatrní při otevírání strávy pod vašimi hlavami, neboť na zadlá se před přistání a posunout. Dámy a pánové, letecká společnost Relativit a celá posádka pana kapitána Vlka se s vámi loučí a přejeme vám šťastnou cestu do vašich domovů. Děkujeme za pozornost a zbytek dne. Ladies and gentlemen, welcome to Prague. 10 minutes to 6 p.m. at your place at the station. Pay attention when opening the overhead lockers because your luggage could have moved while landing. Travel service allies and the whole crew of Captain Vlk would like to say goodbye. We hope you enjoy your flight and have a safe journey home to your final destination. Thank you for attention and goodbye. Yeah.